podnikateli, sežeru tě jak žvejkačku. A já nežvejkám. Ale za mnou stojí armáda. Lásko, prosím, neodjíždí, já to budu... Zmizel známý podnikatel z Jablonce nad Nisou. Kde je Data a Matěj? Au, bebe! Hlavního zpravodajství Clash TV, krimi zprávy, bohužel další zmizení. Známý bojovník Clash of the Stars, Jarda Kotlár. Policie, stůj! Byl nejdříve na útěku. Stůj! A pak zmizel. Alex Cverna. Ve skoku z místa. Říkal něco o 7 metrech. Haf, tamhle seš. Jej, blíza. Taky zmizel. Zbyly po něm jenom boty. A Carlos Benda, tak cvičí. Praha! Tam, jak si koupíte pay-per-view, máte blbou šťávu, blbej popcorn, tak vám říkám, to je večer, jak kdybyste viděli Jurský park trojku v premiéře a je vám 14 let, more je ti 14 let a jdeš na T-Rexe, hladovýho T-Rexe, kámo. A ten čurák s těma brýlema, nemáte heslo, to je přesně Clash of the Stars a chodí tam Velociraptor, kámo, a to je Benda třeba, to je třeba Pablo, to je... Prosím tě, teď já už stejně vím, co tam je. No a kdy to řekneš lidem? Lidem? Lidem to řeknu až na gala večeru.